jo, to bude asi něco trošku jiného teď než já. To vypadá tak nejlíp a hlavně tak jednoduše. Dneska jsme nechali Dana doma, takže se musím rozbíjet já, ale je ta Jirka, který ho možná nahradí a dneska bude za kamerou. Tak jedem. Je to trošku složitý jakoby natáčet a jezdit na snowboardu, takže to je to určitý skill. Krutý tady, jak jsou tady všude cestičky, po kterých si můžete jezdit na freeride. A je to trošku víc bezpečný než na našem posledním videu ze Špindlu, kde byly stromy úplně všude. Yeah. Takový to, když zajedete v lese tam, kam nemáte, musíte pak šlapat zpátky a tam za náma se nám bude smát celá crew, že jo, teď. Super. Nejhorší část na snowboardingu. Dáme showy do Serky. Nejde to jak na skateu. Jdem dál. Fuh. No já jsem vzal tady dolů, že jo. Jo, mě to taky nalákalo, jsi říkal, to je fakt. Tam to bylo pěkný, neprojetý, vy? Tam jsou neprojetý stopy, jedu dál, skončil jsem na silnici. Klasika, když je to neprojetý, jak tam nejezděte. Celá crew tady za náma, dnešní. To pecka bude v partě nahora. Třeba častěji. Nejenom být zavřený v hale furt. Dneska tady máme experiment novej. GoPro 360 kameru. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat, totální úlet. No uvidíme. Tak jo, jinak tohle je teda ten obraz z té GoPro 360 kamery. Tak mi napište, co na to říkáte a jestli vás takovýhle kreativní záběry baví. Po dvou jízdách jsme zjistili, že točení snowboardových videí vlastně musí být strašný oser oproti skateboardingu, protože furt musíte někam popojíždět, popocházet, řvát na sebe a tak. Na skateu si stoupnete na jedno místo a děláte trik. Úplně easy. A ještě vám není zima. Náročná organizace skupinové fotky. Tak už máme hotovou perfektní fotku a teď se dá se jezdit. Já musím něco dát a smím přeskočit jeden strom, bez toho neodcházím. Tady pozor, důležitá věc. Jirka má na snowboardu Stalin Plaza. Jdem. Za náhodu. Potřebujeme replay tohohle. Sto. Takže budeme šlapat, on tady jezdí jako funny snake run. Ale jak vidíte, tak je to zábava. Až na to šlapání teda. Jirka ne v pohodě, nebude stát a točit, jenom umrzne. Ty vole, mám to až všude. Na tom snowboardu to prostě nejde jak na skateu, no. Nesmíš se s tím stejně prát. OK, tak pro snowboard ze mě asi nebude. Vzdávám to. Necháme to na těch lepších, co tady dneska jsou. Takže jsme se posunuli trošku dál a kluci se tady postavili skok a Heldor a další nám teďkon ukážou, jak se má skákat. Ne jako já, na držku nebo na prdel. Tak jsem se na tam mrknout, jsem fakt zvědavý, protože oni to dávají úplně neskutečně, to je úplně unreal, z jiného světa. A tak divný, když vyhrávají X Games, že jo.
tam. Yes. Mám nejlepší záběr. Jak když na to koukám, tak to budu muset dát taky. Bude to highlight mýho snowboardového života. Yes. To bude asi něco trošku jiného, teď než já. To vypadá tak nejlíp a hlavně tak jednoduše. Já skoro umírám u olíčka přes to. Nejlíp. Snowboardový záběr dneska. Možná. Já zase nemůžu mluvit. Tady rouby nám ničí dopad furt. A dělají to na schvál. Za chvíli nám nahrnou sníh sem. Palec dolů pro tohle pána. Další cíl můj. Takhle tý skočky. Skočit sem a zapůjdu tak do bazénu. Já to dneska sbírám ty hrozný více jak Dante. Ach jo. A tahle byla kvalitní. Musím to opravit, když jsem jim to roztřískal. Nechci nic říkat, to snowboarding je moc těžký. Vem pro srandu, abyste se pobavili. Mám pozitivní zprávu. Už tady nejsem jediný skýťák na snowboardu. Dorazil Matěj. A dáme sérku. A nejvíc, že bude tu snowboardovou sérku točit skýtový kameraman. Takže jsem zvědavý, dopadne první pokus. Pro mě největší pravděpodobnost je, že se rozseká Jirka. Takže jedem tady dělík, hop. Tam se tomu vyhnem, protože to moc velký, to skáču jenom helgasni. A pak ten další jump na to. Na flat, který ho bolí nohy. A děláš něco rovně, nebo? Uvidíme. A kde jde první? Si střihneme. OK, na tři, raz, dva, tři, teď. Nůžky. Jsem znamená, že zvíral. Ale kdybych zdal nůžky. Dávat nůžky v palčákách, vyhrál jsem. Takže já to určuju. No. Tak jeď první. Ale přežili jsme. Já myslím, že dobrý. Co? Snowboardový. Na skejťák je dobrý. Dobře snowboardový kameraman. Dobře snowboardiák. To není možný, ne? Když ten pan nejjednodušší na světě a třeba úplně nejlíp. Jednu je misi, takhle snowboardovat už nikdy nebudu. Jaký je to být snowboardový kameraman? Obtížný. Bohužel náš snowboardový trip už se chýlí ke konci. Má šanci. OK, takže naše snowboardová session je u konce. Díky moc klukům z Hosfedersu za pozvání. Byla to naprostá bomba a ještě dáme nějaký menší bonus, protože kousek odsaď je minirampa, takže se půjdeme zaskejtovat. To už mi půjde trošku líp. Tak tady ten disaster. Thank you.
jenom to. To je unreal. Snowboardiáci skateujou líp než já snowboarduju. Tady to funguje trošku jinak než v Mark Spaceu. Když vám je zima, jak si nasekáte dříví a tamhle se dáte do kamen. Jde prostě strop, trošku závidím klukům. Dali se tady do kupy fakt libovej obejvák, mají to skvělý. Ohromný respekt za tu minirampu a všechno, co tady udělali. Takže fakt vím, kolik je s tím práce. I když nevím, kolik je práce se sekáním dříví, bez musela životě nedělat. A tamhle si nemůžete dát čipivo ještě vedle. Pro dnešek už bylo dost ježdění, takže zatím čau.